Takhle se mají Češi ve Valinci. Já už to nemůžu vydržet. V pohodě, já tě natáčím, víš. Aby se neřeklo. Zbinděl, vole, na dětském hřišti. Celý den. Tohle dělá celý den. Spím do dvou a pak jsem lepcan, vole. Nedělám nic. Kvalitní práce. To jo. Ajíha. Jedeme. To je kolobíška. Já se tomu netučej, vole. To jde. To je slušná práce.